Ahojte! Tak tady mám po nějaké době výklad karet. Dneska jsem cítila, že by bylo dobré podívat se na energie aktuálních dní pomocí karet. A trochu se omlouvám, já ještě jsem po nemoci a úplně nemám ještě ten hlas čistý, nicméně vůbec mě nepřekvapuje to, co před sebou vidím, když ty energie čtu. A tohle je vlastně nosná energie těch aktuálních dní a zároveň potenciál, to, čím se budeme teď zabývat ve svém nitru a i tady vlastně v tomhle výkladu. Je to karta mága a to je karta vlastně tvůrce. Je to ta rovina v nás, která nám ukazuje, kde a jak tvoříme svůj život, jak ho máme uchopený, jak jsme v něm v té iniciativě, v té aktivitě a obsahuje ještě další spoustu jako aspektů, který se k tomu pojí, o kterých budu určitě mluvit. Nicméně je to právě jako ten první závan té změny, že jsme se přehoupli ze štíra, který byl hodně o nevědomí, o emocích, o možná určité tíze, tlaku na transformaci, na nějaké hluboké proměny a o emotivnosti, o kontrastech toho vnitřního hlubinného světa, do kterého jsme se právě v tom štíru mohli ponořit, kde jsme si mohli sáhnout i na nějaké letos z mého pohledu dost existenciální věci, protože jsme v tom dovídkovém roku a hodně teď jako uzavíráme a ten štír byl ještě takový právě to bodnutí tím jeho ocasem, který obsahuje i ten jed a mohlo nás to jako docela bolet, mohlo to být i hodně krajní, opravdu ty stavy, který ten štír přinesl, takže ten střelec je opravdu taková jako v podstatě úleva a je zároveň i hodně, jsou to takový jako první energetický semínka toho, co nás čeká v roce 2026, protože budeme v energii ne hada, ale koně a to bude hodně o pohybu vpřed a právě střelec je hodně o pohybu vpřed. A tohle jsou takové jako první energie, které nám vlastně ukazují na to, kam vlastně míříme. A po té obnově nebo po tom ponoru štířím tyhle ty dny můžeme se ladit na to, co je vlastně ta naše vize v téhle naší obnovené verzi, když jsme se probrali trošku z těch temnot. A může nám to chodit ve snech, může se to dít přes takový ty momenty, kdy jsme v tom tichu a jsme přítomní ve svém vlastním nitru. A můžeme to jenom dovolovat a zároveň i cítit tu touhu, že víme, že už nás to někam táhne, přitom ještě jsme v tom usebrání té zimy a toho, kdy teďka jsou ty energie trošku protichůdný. Na jednu stranu to po nás chce ten odpočinek a tu pozornost dovnitř a zároveň ten střelec právě nám říká, podívej se na svůj směr, kam jdeš, podívej se na svůj cíl, protože těžko budeš střílet svoje šípy, když nevíš, kam mají dopadnout, kam míříš. Ale ne z pohledu toho, že bychom si měli sednout a měli bychom si hlavě říct, tohle a tohle je to, čeho chci dosáhnout, ale je to to, že se můžeme právě podívat na nějakou jako hlubší vizi, která rezonuje v té naší bytosti, v té naší pravdě a znovu se na ní naladit v nové energii, ve vyšší vibraci, ve větším souladu sami se sebou po těch proměnách posledního roku a posledního štířího období. A právě proto nám semka přichází ten mák, protože nám říká dobře a teďkon buď už vám ta vize třeba přišla, už jste se na ní teďko znovu naladili, znovu jste si ji ujasnili, nebo se to ještě stane, ale tak jako tak pak přichází tahle energie a to je, cítím ten tah toho, že se do té tvorby mám dát a hledám vlastně ty způsoby, jak toho udělat,
a zároveň si dělám i nějakou jako revizi toho, jestli opravdu mám pevně uchopený třeba svoje myšlenky tím konstruktivním způsobem, to znamená, je tam ta zdravá sebedůvěra, sebeuvědomění, dobré chápání sám sebe, toho, jak funguju, sebepoznání v ohledu toho, že i vím, co jsou ty moje silné a slabé stránky, které prostě plně přijímám a využívám je aktivně, i ty slabé stránky, právě proto, jak tvořím ten svůj život. A tvořím ten svůj život v souladu se všemi těmito aspekty, které mám v sobě zaintegrované. Zároveň vysílám tím směrem důvěru, do které se dokážu i pocitově položit. Nemám tam nikde na pozadí žádnou kontrolu, žádnou tenzi, ale ani žádný odpor. A můžu prostě stát pevně na tom bodě tady toho svého života, kde se dotýkám té země, po které kráčím. To je hodně zajímavý, víte, jak tady ta linie na té zemi a on jde po velmi tenké té linii, skoro jako by šel po provaze a balancuje, ale on je v balancu a kolem něho všechny ty energie, které proudí, tak jsou velmi vyvážené a on je všechny ovládá. On už je vlastně ve své moci, protože mák a tvůrce už je mocný, už vlastně ovládl sám sebe, ovládl ty síly, které obsahuje a nakládá s nimi moudře, nakládá s nimi uvědoměle a zároveň i ví přesně, kam má cílit. Ale je to mnohem jako hlubší vědění, než mu jenom poskytuje jeho hlava, ale je to právě z toho bodu jsem tvůrce a já vím, kam jdu a jdu tam v tom balancu, v té rovnováze. Ty síly mám vyvážené. A to je vlastně to, o co tu teď jde. Je to ta příprava na ten rok 2026, kdy opravdu budeme aktivně vykračovat do toho nového života už jako kompletně. A ta energie právě těchto dní, která se může proměňovat v nás a můžeme si ji nyní zvědomit, co se děje a jít vlastně s tím proudem té proměny, je, že tady je nějaká jako rychlá, racionální, mentální energie. Možná vlastně jeden z těch proudů, když se na to podíváte, mocných proudů toho tvůrce, a to je, mám jasno a já si potřebuju samozřejmě ujasnit, co je ta moje vize, co je ta moje pravda a co je ten můj cíl, abych věděla, kam já vlastně mám mířit tu energii a tu pozornost. A potřebuju tady tuhletu jasnost vlastně mít. Nicméně je dobré nezůstat jenom v té pasti té hlavy a to je to, co nám právě tady ukazuje ten ďábel. A ta energie, kterou hodně čtu teda tentokrát tady v té spodní části a to je nějaké naše vnitřní rozdělení. Možná se potkáme v tomto čase a můžeme se i podívat na to, kde vlastně jsme v nějakém vnitřním konfliktu, kde je možná nějaký limit, ve kterém se nacházíme, protože tady je ten limit, oni jsou vlastně ty části, ty aspekty uvězněné v tady těch kruzích a místo toho, aby mohli svobodně dýchat a projevovat se a tvořit, tak se snaží, tenhle se snaží to udržet, jo, tenhle se natáhnout, tenhle drží pro změnu všechny, jo, a možná i my sami v sobě máme nějaký takovýhle vlastně aspekty, který se ještě o něco pořád snaží se něčeho nějak dosáhnout. Možná se toho snažíme dosáhnout právě tím rozumem. Možná se snažíme ten svůj život tvořit, ale nejde to z té podstaty, té pravdy a toho, že jsme obsáhli ty všechny kvality v sobě, ale možná se snažíme to prosazovat právě tou hlavou ještě pořád a tím egem. A tady ty aspekty v nás, ačkoliv se můžou snažit, tak můžou vlastně přinášet to i pocity vyčerpání a omezenosti a stagnace, takže ještě možná na nějaké úrovni v tom životě stagnujeme a snažíme se to změnit, ale ne úplně tím správným způsobem. A je potřeba se právě podívat a promluvit si možná s těmi jednotlivými aspekty v nás a vyslyšet je, podívat se na ty jejich urputné snahy a třeba dojdou právě k tomu poznání, že tady ta cesta nevede, že my nemůžeme nikdy nic prosadit, co není dané a ani tady z toho místa vlastně v nás.
A právě tady potom přichází příležitost, řekněme, tady tyhle ty části v nás alchymizovat a propojit je, protože jestli tady jsme byli v tom oddělení a v těch snahách a v tom pocitu separace a stagnace, tak tady už jsme vlastně v tom, že my už to uchopujeme, tu situaci vědomě. A ty části v nás, které byly nějakým způsobem znesvářené, nebo v tenzi, nebo v odporu, anebo v kontrastu, anebo v odpojení, v oddělenosti, a možná byly i zdánlivě neslučitelné a nám tak možná připadaly, tak tady vlastně už v téhle energii my je vlastně slíváme a sjednocujeme do toho velkého kotle poznání, integrity, pravdy, celistvosti a máme vlastně tu příležitost, ty části v nás, které vlastně nám neumožňovaly plně tvořit ten svůj život z té své moci a síly, teďkon sjednotit, propojit a aby jsme se mohli právě ukotvit do toho svého středu a i po takhle možná tenké cestě, možná takhle vyostřeném směru, protože on to tam ten střelec má, on prostě hodně si v sobě tuhle energii nese. Je to právě výborná energie, protože v tom období teďka těch revizí a ještě toho konce roku, kdy my se budeme rozhodovat, co do toho nového období, od toho jara do toho nového roku chceme sadit, tak my potřebujeme mít velmi vlastně ten kritický pohled až svým způsobem na to, jakým tím směrem půjdeme. A to je právě ta jako střelecká energie, vidíte to? On si ujasnil, že ta jeho cesta je jenom tady tenhle ten tenkej černý pruh a po žádné jiné nepůjde, protože to je ta jeho jediná pravda. A ještě ta střelecká radostná entuziasmus, energie, entuziastická, bych tak možná, nevím přesně teď, jak se to skloňuje, ještě jsem v tom napojení na ty energie, tak těžko se mi volí správný slova někdy. Vidíte, že on se směje, že on si to užívá, on prostě miluje tu svou jasnost, miluje to, že umí právě takhle ostře zacílit a právě díky tomu nás dokáže navést na ten správný směr v tom životě. Nicméně se to nebude dít jenom v té úrovni té racionality, ale jako v té úrovni té vnitřní alchymie, protože my tu pravdu, abychom ji mohli následovat, musíme zažít ze všech těch aspektů sjednocených a pak vlastně obsáhneme ty energie a toho středu a z nich potom můžeme tvořit, konat, myslet, jednat, směřovat a vlastně veškeré ty síly a tu pozornost. Ale z té hlavy je to prostě málo, protože pak z nás budou spousty ještě ostatních a dalších jiných aspektů, které budou proti a díky tomu vlastně tam pořád bude ta stagnace, pořád tam bude ten odpor, pořád tam budou ty překážky, protože my sami sobě jsme tou překážkou. A v těchto dnech my máme prostě tu příležitost si udělat tu revizi. Proč my ten život ještě plně netvoříme, proč plně nestojíme v tomto bodu, té linie a nekráčíme po té tenké linii té své cesty pravdy, protože některá z našich částí možná ještě není úplně v souladu s tou cestou a právě proto je nám říkáno a jsme vedeni k tomu, teď je ten čas tyhle části alchymizovat a sjednotit je, aby tam byla ta schopnost stát v tom svém středu za každých okolností, i když budeme balancovat na takhle tenkém provaze, protože vidíte, že kolem něho lítají ty síly a ty proudy a jsou velmi mocné, třeba tenhle je opravdu velmi mocný ten proud a on pokud by neměl tu vnitřní stabilitu a neměl by všechny ty vnitřní části sjednocený do toho sem jdu, tohle je můj směr, tohle je můj cíl, ale mám já hlavně v sobě tu stabilitu a všechny ty části moje jdou tím stejným směrem. A toho nedosáhneme pomocí té racionality, že si jenom v hlavě něco řekneme. My potřebujeme se přemostit do toho našeho mystického, alchemického já, do té naší moudrosti vnitřní, té bytosti, která právě má teďka příležitost ty části sjednotit a abychom se mohli v tom novém roce opravdu vydat tím směrem naprosto celistvě a být v té moci, plné moci, protože tohle znamená bezmoc, protože některé ty části prostě s námi nespolupracují a víte, jak to je, tomu se říká anarchie. A ve společnosti
nebo v organismu, kde vládne anarchie a chaos a každý si dělá, co chce a každý vlastně tu sílu dává jiným směrem, jeden tím, tak dochází jenom k vyčerpání a zároveň dochází k tomu, že všichni mají nějaký svůj vlastní názor, ale jak vidíte, tak on je jenom odděluje a tím pádem oni nemůžou jít tím jedním směrem, nemůžou mít ten společný cíl a nemůžou všichni napnout ty síly tím jedním směrem. Protože ono už tak je jako hodně náročné někdy tou cestou kráčet a vemte si, jak náročné je, když ještě máte ty vnitřní konflikty a spousta těch vnitřních sil jde vlastně proti té cestě, tak to je potom vlastně skoro nemožné se na ní vydat. Takže pojďme využít ten čas teďka a sjednotit ty protichůdné síly vnitřní a ty aspekty, protože na to máme teďka tu příležitost, ta energie tady je teďka nám vlastně dostupná a my máme možnost, protože vyplavávají na povrch teďkon, právě skrze tu energii toho ďábla, tak máme možnost se na ně podívat a alchymizovat je a sjednotit je, abychom se mohli takhle postavit jako tvůrci vlastní reality v plné moci všech těch svých sjednocených aspektů a uvědomit si ten směr, znova se na něho naladit, na tu vizi té cesty a tím ji potom začneme i přitahovat a začneme ji i aktivně tvořit. Tak jo, to bude za mě všechno. Přeju vám hodně sil a schopností rozlišit, co ve vás je nesvářené. Samozřejmě, pokud byste se na to chtěli podívat a hledali byste průvodce, prostor, kde můžete nahlídnout na tyto svoje vnitřní aspekty a hodit je právě do toho kotle té alchymie a přetavit je do té integrity a jednoty, tak se mi můžete ozvat, protože tohle právě je moje práce a jsem tady pro vás. Tak se mějte krásně.